Ještě před začátkem videa bych rád poděkoval lidem, které můžeš vidět na obrazovce za jejich finanční podporu mého kanálu. I díky těmto lidem mohlo vzniknout dnešní video. Čau čau, já ti vítám u dalšího dílu ze hry Minecraft a lidi, hned takhle na začátek vám musím moc poděkovat za to, jak prostě lajkujete celou Minecraft sérii, za ty vaše komentáře, reakce. Díky moc, je to neskutečný, jsem rád, že se vám ten Minecraft líbí, mě samotnýho to baví, taky jste mi schválili ten nápad, že tady uděláme v podstatě tu vodu, ten potůček, co bude vtýkat do téhle hlavní řeky, co tady máme, přesto tam uděláme nějaký most, lidi do toho se pustíme, doufám, že ještě dneska jenom každopádně, co tam ten pavouk dělá, máme tady noc. Nesmíme spát, protože my čekáme na toho přízraka, na ten přízrak, co by po nás měl jít, na toho fantoma, nebo já nevím, jak se to jmenuje. Každopádně, aspoň když je noc, zajdeme společně dokončit ten barák, co tady máme. Nech mě, dobrý. Žijeme v pohodě, nikdo za mnou nejde. Doufám, že mi to tady neodbouchne žádný creeper. Hele, mám u sebe dveře. Jo, už do mě střílí, paráda. A mám u sebe dvě postele. Takže. Já si myslím, že by nám, já teďkom si nejsem jistý, kolik postelí tady musím dát, aby se mi tady nějaký vesničan začal, aby se mi tady vesničani prostě začali spawnovat, jo. Máme tady jednu, OK. Druhou. Hele, necháme tady dvě postele. Napište mi lidi, co ještě dalšího sem případně musím dát, protože někdo mi v komentářích psal, že tam musím dát nějakou pracovní plochu a to teda nevím, co tím ten člověk myslel. Jestli crafting table, nebo stačí takhle, jakože tady máme dvě postele a dveře, že by to mělo stačit. No já jsem na to zvědavej. Možná tady. Počkej, kostlivci. Možná bychom tady teoreticky mohli postavit rovnou další barák, ať tady není takhle samotný, ale to můžeme udělat asi v dalším díle, nebo tady rovnou jedné ještě postavíme. Že bychom tady udělali takovou nějakou věžičku nebo něco takového. Haha. Že bychom tady ještě postavili jeden barák takhle naproti, že by tady byla v podstatě cesta. To tady můžeme klidně udělat tu cestu. To asi není problém. Otázka je, nezačneme tady tu cestu dělat z cobblestoneu. To by možná vypadalo líp, no co si myslíte lidi? Uděláme to z cobblestoneu. Já teda tady u sebe, ale jo, já potřebuju hlínu. Takže jo, uděláme tady cestu z cobblestoneu. Hele, mám u sebe už, kolik ještě mám u sebe lopat? Žádnou další, máme teda jenom jednu lopatu. OK, já ta se nám za chvilku zničí. Nevadí. Hele, uděláme to tady tři široký. Ta hlavní cesta, která tady povede, bude, a už se mi to zničilo. OK, bude tři široká, což je v pohodě, začíná nám svítat, paráda, moby se nám za chvilku despawnou. Tak, a tady cesta k tomu baráku už uděláme třeba jenom dva bloky širokou. Nebude po mně střílet ten kostlivec, ne. Dobrý, nevidí mě. Budeme dělat, že tady nejsme. Tak, pobereme nějakou hlínu, protože budeme potřebovat stejně trošku té hlíny na udělání toho potoka. Mám u sebe nějaký cobblestone, já doufám, že jo. A nejdeš po mně, nejdeš. Dobrý. Tak. A taky jste mi lidi psali do komentářů, nevím, jestli jsem vám to říkal nebo ne, že spousta z vás říkala, že se jim ty přízraky spawnujou tak různě, jako jo. Že se jim spawnou třeba jednomu se spawnou z vás třeba tři dny, jednomu za pět, tak já jakom nevím, čemu mám věřit nebo jak to udělat. Prostě jsem se rozhodl, že nebudeme spát do té doby, dokud se nám nějaký přízrak nespawne, protože já nevím, no. Bojím se, že tím spánkem bychom to celý pokazili. Teď máme za sebou nějaký čtyři noci, co jsme nespali, tuším. Myslím si, že jo, že to jsou čtyři noci. Tak, někde tady máme lopatu. Někde tady bude lopata. A tak možná není. Co to je? Co to je za zvuk? Co to bylo za zvuk? Já se tam bojím mít. Co to bylo za zvuk? Tady už by nikdo bejt neměl. Sem už by se nikdo dostat neměl. Co to bylo za zvuk? Jako tady to nahoře je kostlivec, ale... Fuj, tak teď jsem se lekl, lidi. Teď jsem se lekl. Co to bylo za zvuk? Haha. Enderman, a tebe, kámo, potřebujem. Nazdar, chlape. Kam jsi šel? Ukaž se. Hej. Kam jsi zdrhl? Hej, tebe potřebuju zabít. Z tebe padají perly, který budem potřebovat. Kámo, kam jsi zdrhl? Ach jo. Máme smůlu. On se nám despawne přímo před očima, jako jo, to vážně. Není tady někde? A nikde ho tady nevidím. OK, nedá se nic dělat, lidi, hele, jdeme si udělat lopaty. Krucina, to mě štve, já už jsem do něj chtěl bouchnout a on se zrovna despawne. Tak, máme tady, jo, nějaký dřevo tady máme, uděláme si třeba dvě lopaty. Jedna, druhá,
Ak si uděláme tři lopaty, to nám bude stačit. A potřebujeme nějaký cobblestone, jenže ten tady určitě mít nebudu. Hele, pět kousků. To není cobblestone. Tady taky nic není. Oh, tak ta cesta, tak z čeho uděláme? Tak to já budu muset ještě jít natěžit cobblestone, no tak možná tu cestu necháme na příště. Doděláme, no a víte co, necháme i ten barák na příště, vy mi mezi tím napíšete do komentářů určitě, co mám teda ještě udělat pro to, jestli tam začali spawnovat vesničani, jestli takhle to teda stačí, jestli takhle už se mi tam začne spawnovat, nebo ještě něco musíme přidělat. Je to tam teda jenom rozkopaný, ale to se nedá nic dělat, já si myslím, že přidělání tady té řeky, tady nejspíš ještě nějaký cobblestone nakopeme. No, otázka je lidi, jak to chceme udělat? Tady nám to teče. Já bych potřeboval tady tu vodu nějakým způsobem přesměrovat. Nazdar goleme, hele, máme u sebe kýbl, to se nám hodí. No, co když tady prostě takhle vyliju a vezmu si další, můžu si tady vzít vodu? Proč tady jde vzít voda, já chci vodu. Halo, dejte mi nějakou vodu. Kde si můžu nabrat vodu, kruci, ale to musím chodit až do řeky? To si děláte srandu, to budu chodit takovouhle dálku? A má to zase taková dálka není, ale přece jenom jako chvilku to potrvá. OK, tak to abych si zašel domů probít z kýblu, protože s takovouhle to tam budeme fakt chodit často. Hele, zkusíme to tady nějak vymyslet, zkusíme to tady aspoň pospojovat. Hele, golemele, já si myslím, že tady jako budeš překážet trochu. No teď jsem to sem vylil, no. Jo, takže takhle to tady uděláme, jo lidi to půjde. Tady pár takhle kýblů nanosíme, dobrý. Tak to necháme bejt, jelikož u sebe nemám kýbl. Hele, skácíme tady strom, který nám tady stejně bude překážet. Aspoň budeme mít dřevo. Celý to listí musíme dostat pryč. Tak, můžeme to ničit třeba dveřma, že jo, to listí, nebudeme čekat, až to opadá. To celý potřebujeme dát pryč. A celý to tady budeme se trošku lidi zúžit, jsem zjistil, protože to by bylo takový nereálný, si myslím, kdyby takovýho malinkýho potůčku tady, nebo z takovýhle malinkýho pramene, tady tekla takováhle obří řeka, jako jo. Takže to trošku celý zúžíme, dáme tam nějaký, nějakou hlínu, kterou teda nejspíš ještě budu muset nakopat. Tak, ukáž. Jak to uděláme široký? Já furt přemýšlím, jak to udělat lidi široký. A? Hele, tohle to zmizí, dobrý. Tady to rovnou můžu odkopnout, protože ano, tady to musíme odkopnout, tady to bude pokračovat dolů. Hele, já bych to teoreticky mohl udělat tady takhle široký, to se mi celkem líbí. Tady by to takhle mohlo protýkat, OK. Načrtnem si to tady lidi, takhle se tady trošku něčím načrtnem. Hlínu mám, 64 kousků, takže uděláme to jako nějak takhle, že by to tady protýkalo. Ha. Hele, když tak to ještě překopeme, jo, to není žádná koncová varianta. Jen to tak zkouším. Možná víc takhle k nám ještě, nebo kde to tady? Tady takhle to musíme napojit, jasný. Takže kdyby to tady takhle protýkalo někudy. Uděláme to trošku jako nepravidelný, aby to vypadalo. To asi budem, ježiš, to bude potřeba hlíny, lidi. To jsem nevymyslel, to bude potřeba hrozný hlíny. To abych za kamerou šel něco natěžit. Hele, tady takhle. To můžeme udělat takhle široký určitě. Tohle to rovnou odkopneme, protože to tady nebude potřeba. Stejně tu má poteče nejspíš ta řeka. Takže tady kusek můžeme určitě odkopnout. Jo, tady takhle celý tenhle kus můžeme odkopnout. Teoreticky to můžeme připravit i tady už rovnou, tady to napojení. Takže tady takhle dotáhneme tu řeku. Hele, to by mohlo být v pohodě lidi. Takhle to dotáhneme tam. Jo, tak těch lopat jsem si možná měl vyrobit víc, ale aspoň zároveň tímhle získáme hlínu, to jsme potřebovali. Získat část hlíny na to, aby jsme tady mohli postavit. Tak, paráda. Co takhle, jak by to, takhle to nebude špatný, když to tady ještě odkopneme trochu. To koukáš, co tady je za změny, nejseš ty Karel, ty asi nebudeš Karel. Tak, tady to taky odkopnu. Já si myslím, že dobrý. Hele lidi, aby jsme to tady celý nestavěli, tak já to tady asi střihnu, kus udělám a pak se vám ozvu, protože přece na mě tady nebudete koukat, jak tady jenom kopu. No lidi, myslím si, že mám tak nějak připravený to koryto řeky, kudma by to mohlo týc, takže tady odtaď budeme muset dotáhnout vodu, která poteče tudma, tady jsem to tak nějak ohraničil, snažil jsem se dělat trošku nepravidelný, takový jako kostkovatý, jo, nějaký takhle bloky, co budou vevnitř, aby to nebylo. Tady bych ještě něco měl přidat, no, třeba takhle blok, jo, a takhle tudma to poteče. Teď si myslím, že můj hlavní úkol bude dotáhnout sem prostě vodu, protože, aby jsme se dokázali představit, aby jsme tady viděli tu vodu, jak tady poteče. Takže bude muset jít domů, nám začíná noc, krucinál, to se v noci nebude dělat dobře, si myslím. Jdeme domů, vezmeme tam kýbly.
možná si tam nechám věci z inventáře. A ten fantom furt nikde, nebo přízrak, nebo co to má být, krucinál, to už je kolikátá, teď to bude pátá noc? No, to už by tady pomalu někde měl být, tak, potřebuju spoustu klíbulů, hromadu kýblů, máme jeden, OK. Hele, hlínu si ještě nechám, to si sem nechám, dveře tady můžem nechat, dřevo tady můžem taky nechat, sazenice taky, krafták taky, kosti taky, co tady máme dalšího, nic, potřebujeme kýble. Kýble, teď já jsem jich tady měl hodně. 2, 3, OK, 3 kýble máme. No uděláme další, já potřebuji aspoň, tyjo. Kolik, nevím. Hrozně moc kýblů. Nevím, 7 kýblů. To bude, jsme měli mít 10 dohromady, to by nám mohlo stačit nějakou chvilku, ne? Hele, máme. OK, 10 kýblů. V tom případě doma musím nechat nějaký věci, protože tolik místa v inventáři nemám. Určitě necháme vlnu. Kytky můžu zahodit, ty nepotřebuju. Železo si u sebe radši nechám. Ty jo, potřebuji nějakou prázdnou bednu. Tak, cobblestony, OK. Oh, tohle to tady taky můžu nechat, lidi. Já mám takovej nepořádek v tom inventáři, to je hrozný. Jdeme pro vodu. Jo, začala nám noc, OK. Máme hromadu kýblů. Ten pavouk to může přelíst? Nemůže, dobrý. Tak, jdeme pro vodu. Kolik jich máme? 10 kýblů plných vody, no paráda. Tak uvidíme, jestli tam tímhle způsobem tu vodu dotáhneme. Já věřím, že když máme 10 kýblů, tak to prostě bude rychlý, jo. Že tady párkrát pro tu vodu zajdeme a bude to. Jen doufám, že nám tady nebouchne někde nějaký creeper. Tak. OK, vyměníme kýbly. Zombík. Ne, neodplavíme kýble. Kde je zombík? Dobrý, žádný ho nevidím. Dolijeme vodu. Hej lidi, začíná to vypadat dobře, to se mi líbí, tady už se ta voda i rozlejvá, paráda. Tak, mám u sebe ještě nějakou? Máme, samozřejmě. Kýble bych se asi měl stakovat na sebe, co? To potom nastakujem nějakým způsobem, to už bude to nejmenší. Tak, nikdo po mně nejde nikde. Ne, tam jsem to vylejt nechtěl, tady. Tady odtaď si to vezmeme, chci, aby to tady vypadalo, že tady fakt teče. Ukáž, takhle. Tady ještě dáme vodu, ne. Takhle. Jo lidi, to se mi líbí. Takhle to začíná vypadat zajímavě. Hej, to vypadá dobře. To vy... tady možná ta voda je zbytečná. Tady když ji odstraním. OK, tady to budu muset zakopat. Zombík. Zombík kuře! Co to je? Co to je, kámo? Zombík kuře? Ty seš co zač? Jak se dá jezdit na kuřeti? Zombík kuře prostě. Umři, kámo. Umři. Tak, dobrý, je po něm. Co tohle to bylo zač, pane bože, zombí kuře? Co v týhle hře ještě nepotkáme? Tak, doděláme tady takhle bloky. Ha, co takhle? Takhle to bude v pohodě, ne? Tady už bych to nechal a táhne bych to jenom tudma tu vodu už. Jo, hele, ještě máme jeden kýbl s vodou. Tady rovnou prdneme, ono se to zase vyleje. Yes. No, začíná to vypadat dobře lidi, začínám z toho mít radost, já si myslím, že dneska to stihneme. Kolik mám u sebe kýblů? 10, parádička, tak nabereme další vodu. Tak, pojď, paráda, jdem to tam rychle rozlít. Co tady dělá ovce? Tak, jo, tady se nám to rozteklo pěkně. Tady se nám to rozteklo moc hezky. Tak, tady dáme ještě vodu. Ta se neroztekla tak, jak jsem chtěl, aha. Ne, taky ne, tady. Proč tady se to nerozteče? To je tím, že tam je ta cesta? To je zvláštní, no nevadí. Nevadí, tyhle ty nedostatky potom doděláme. Hele, už jsme se tam skoro dostali, paráda. Další vodu. Jo, je to spojený lidi. Hustý. Hej, to nevypadá vůbec špatně tohleto. Co je, nějaký zombík někde. Přemýšlím, jak to uděláme tady. Tohle to se mi úplně totiž nepozdává, že jsme tady takhle. To vypadá prostě divně, jak ta voda teče z různých směrů. Hoši, co tady děláte? Prosím vás, ještě se tady utopíte. Ha. Přemýšlím, jak to tady udělat. Já si možná ještě zajdu pro další vodu a rozlijem to tady ještě tak jako náhodně, ať to nevypadá tak divně. Tak, jeden mrtvej, druhý mrtvej, umři, paráda. Co to bylo? Jo, to jsou doly? Ne, tamhle je creeper, tam nejdu. Hele, jdeme ještě pro jednu vodu.
dokončíme to tady, ale myslím si, že to začíná vypadat dobře, lidi. Mám z toho jo, my máme ještě vodu, paráda. My ještě máme, tak ještě naberem těch 5 kýblů. Já jsem zapomněl, že máme ještě plný inventář dalšíma 5 kýblama. Tak, jdem to tady dorozlejt. Ukaž. Hele, tady to můžem prdnout. Co tady? Tady to dáme rovnou, moc trošku rozteče zás. Ne, kámo. Nepotřebujeme to tady od tebe vylepšovat. Nepotřebujeme, my to máme dobrý. My jsme spokojení. My jsme v celku spokojení. Jo? Dobrý, nemusíš tady bouchat. Já jsem ztratil kýbly, ale asi je obětu, až aby nám tady bouchl ten creeper. Hele, pojď, vodu. Dáme... Počkat, proč je tady takovej sráz? Proč je tady v té vodě taková jako... Tam to ani nejde dát? Tak takhle? Tímhle způsobem ne. Hele, já si myslím, že dobrý, lidi. Já si myslím, že dobrý. Ještě tady to chce dát vodu teda. Tady to bude chtít. OK. A ještě někam. Ještě tady by to chtělo možná vodu. Rovnou tam dáme. No, máme za sebou skoro další noc. Hej, já jsem spokojený, lidi. Já jsem spokojený. Podíváme se na to ze zhora. Mě to zajímá takhle ze zhora. OK, jo, to by mohlo být. Tady to trošku zadělám ještě hlínou, stejně tak tady, ale tady už to asi nebudu moc přehánět, spíš tam ten druhý břeh. Kolik máme? Máme přes tak hlíny. Tak já to tady ještě za kamerou zadělám a vrátím se k vám a uvidíme, jak to bude vypadat. Třeba už bude den v tu chvíli. No lidi, já si myslím, že finišujem. Takhle by to mohlo být. Takhle si myslím, že to vypadá celkem v pohodě. Koukneme ještě z druhého břehu. Každopádně jo, bouchl mi tady zase creeper. Prostě jsem si toho nepohlídal a před chvilkou mě tady odpálil. Doufám, že se to nestane. Jo, hele, to bude v pohodě. Tamhle možná ještě zasadíme nějaký stromy nebo něco takového. Mám u sebe nějaký, to jsou weed, to je tráva. Já bych potřeboval nějaký stromový. Aby jsme tady zasadili nějaký stromy, aby to vypadalo zas trošku líp. Pojď, dej mi nějaký sazenice na stromy. Nemám tady něco, mám tady kuře z toho zombie kuřete, OK. Hele, já potřebuji aspoň jeden strom, potřebuji jednu sazenicu. Dej mi. Nemáme. Kosti, nechci. Potřebuji sazenice. No, získali jsme jednu sazenici. Máme to tady. Prostě bych tady takhle prdnul. Ono to z toho něco vyroste. Zas to bude vypadat trošku jinak. Tady v tomhle místě. Tebe asi bude muset pokátit, kámo. Ale to uděláme asi příště. V tomhle místě nejspíš postavíme takhle cestu. Uděláme tamhle most na druhou stranu. Je to aspoň tak nějak vyrovnaný. Ty brďo, tak teď si nejsem jistý, jestli jste ve stejné úrovni. Wow, tak to možná tady bude muset udělat. Ono to určitě není ve stejné úrovni. Tak to ještě upravíme, ale dobrý lidi, já jsem spokojený, co na to říkáte, co myslíte, mně se to celkem líbí, možná tady ještě tu vodu trošičku doděláme, to tady tak doladíme, napište mi vaše názory do komentářů a podle toho to ještě když tak přizpůsobíme, ale chtěl jsem to dělat, aby to nebylo takový pravidelný, aby to bylo takový různý, a je to takový širší než tamhle, sta se zúžuje. Já jsem spokojený. OK lidi, já bych tady pro dnešek ukončil, já doufám, že se vám dnešní videjko z Minecraftu líbilo. Ten náš přízrak furt nikde. Máme za sebou 5 nocí? Nepletuli se, myslím si, že 5 nocí nebo 6. A jako přízrak na nás pěkně kašle. No uvidíme, jestli se tady někdy objeví. Jestli se vám dnešní videjko z Minecraftu líbilo, určitě tam nezapomeň dávat like a já se na tebe brzo budu těšit u dalšího videa. A pište mi do komentářů, jak se vám tohleto líbí. Zatím se mějte a čau.